Hrozně přála pro své děti prostředí, kde jednak můžou být sami sebou, nemusí se bát vyjádřit, co si myslejí, jak se cítějí. Přála bych si, aby byli v prostředí, kde prostě nemusí přicházet o nějakou vlastní jako jedinečnost a kde si právě můžou zažívat to, že jsou v bezpečí a že chyba je přirozená součást procesu učení a že je nesmysl vlastně se nějak srovnávat mezi sebou v tom, kdo je lepší, horší, rychlejší, pomalejší, ale že se učí si nějak všímat toho, v čem jsou oni dobří a mají podporu v tom nějakém seberozvoji a jsou schopni vlastně sami hodnotit, kam se posouvají, co novýho se naučili, kde se třeba ještě potřebují něco dalšího naučit. A moc bych si přála, aby to vzdělávání zažívali jako něco, co jim dává smysl, jako zábavu a aby se samozřejmě ale potkávali i s tím, že život není jenom jednoduchý, krásný, ale že má i své složitý stránky, ale že můžou mít podporu v tom těm složitým stránkám nějak rozumět, zvládnout je, poprat se i s nejrůznějšíma překážkama a že na to, na co jsou ještě malí a slabí, tak nemusí být sami, ale že mají na blízku někoho, kdo jim pomůže věci pochopit a unést třeba i to, že je něco těžké, složité. Moc bych si přála, aby měli možnost dělat chyby, poučovat se z chyb a aby to nebylo bráno jako něco špatného, protože chyba je vlastně v momentě, až když ji opakujeme po několikátý. A děti ve škole se velmi často potýkají s tím, že dělají chyby a jsou za to trestaný. Líbí se mi takové to přirovnání, co se někdy říká, jako že mapu pro život. A já to asi za sebe vidím tak, že by se mně líbilo, aby až tu školní zkušenost bude mít za sebou, tak aby si tu mapu pro život vlastně uměl sám namalovat. A k čemu už patří vlastně všechno, co jste tady říkali, aby rozuměl tomu světu kolem sebe, což znamená něco o něm vědět. Aby měl tu chuť a sílu prostě se vydat po nějaké cestě a někam dojít, aby dokázal si sám říct, kam vlastně chce dojít. Ale v zásadě celé se to nějak odvíjí od toho porozumění světu a sobě. A tam podle mě stačí relativně málo, aby jako pak už tu mapu postupně budoval kolem sebe. Sama za sebe musím říct, že to, co si přeju pro svoje děti, tak bych hrozně moc přála prostě všem dětem. A myslím, že právě to, že to budeme říkat nahlas a bude nás co nejvíc říkat nahlas, to, jaký třeba hodnoty chceme, aby vzdělávání rozvíjelo, tak je cesta z nějaké pomyslné sociální bubliny. A myslím, že je důležité, ale bavit se samozřejmě taky o tom, jaké podmínky vedou k tomu, aby třeba tyhle principy mohly být žity v běžných školách. Já jsem se vlastně chtěla zeptat, jestli tím, že řada z vás se rozhodla vyvíjet ty děti z toho tradičního vzdělávacího systému mimo do nějakého soukromého sektoru, vlastně, který nabízí alternativu, která více či méně koreluje s vaší představou o tom, co by to vzdělávání mělo dětem poskytovat, vlastně opravdu nedochází jako k tomu utužování těch sociálních bublin, ale do takové míry, že vy byste se třeba jako rodiče báli, že ty vaše děti ze škol budou odcházet a budou mít problém možná se jako nějak přirozeně a dobře pohybovat v té většinové společnosti, která projde třeba těma klasickýma základkama. My jsme to řešili s Aďovou mámou, když jsme hledali základní školu, jinak chci říct, že jakoby alternativní škola a soukromá, tam není nutná korelace. On chodil na waldorfskou mateřskou školku, která byla zcela vlastně státní, nesoukromá. Mně je to úplně jedno, jestli ta škola je soukromá nebo státní. Jsem i v pozici, že nemusím až tak řešit pravda školní. Nicméně, když jsme vybírali školu, tak jsme vlastně hned škrtli školy, které byly s tím školným jako na tom extrémním konci. Říkám, ani ne tak proto, že by to třeba nebylo do nějaké míry řešitelné, ale kvůli tomu, že jsme měli obavu z té bubliny, která nastane tam na té škole a z toho jakoby sociálního porovnávání se dětí a tak. Úplně upřímně nebylo pro mě téma to, jestli ten Adam, to moje dítě, se zafixuje v nějaké bublině, protože přijde mi, že pokud jakoby tu mapu bude mít správnou, tak bude rozumět tomu, že je v bublině a že jsou i jiné světy. Ale děsila mě ta představa těch 9 let jako obklopená jako velmi vybraným segmentem dětí, který se prostě porovnávají na úrovni, která prostě pro ně relevantní není. Nejenom, že se jako mění spousta věcí kolem nás, všichni na to koukáme, co je možný, ale ono to strašně zvětšuje možnosti, které my jako rodiče máme. My můžeme těm dětem dopřát neuvěřitelný jakoby změnu toho vnímání toho světa a dodat jim neuvěřitelné věci díky těm možnostem, co jsou. Znamená, není to tak, že jako prostě nemám peníze, kašlu na to, ne.
i ty lidi, co nemají peníze, pokud jsou ochotní tomu věnovat trochu času, můžou těm dětem dopřát úžasný vzdělávání a úžasný pokrok. A to si myslím, že je naše povinnost, ukazovat všechny ty možnosti a ty lidi rozučit, přemýšlet o tom vzdělávání jako o tom nástroji. A já věřím tomu, že je to vždycky o tom, že ta šedá zóna se prostě přidá. Jakmile uvidí, že to funguje líp, tak se prostě přidá. Oni nechtějí starou školu, oni chtějí školu, která funguje, oni chtějí mít svůj klid. A když konečně uvidí, že to někde funguje líp, tak oni se přidají. A proto podle mě zdraví, že jsou alternativní školy, že oni ukážou, že to jde. V tom vidím, že to je hrozně cenný, byť to na začátku možná nějakou působí, že to je nespravedlivý.